Tak právě jste odehráli váš poslední zápas dneska s Debák Plzeň, tak jak byste to zhodnotili? Když jsme nastupovali do zápasu, tak jsme si máme čekat, kde z Plzní jsme se potkali, my jsme ji neměli hrát. Jsem ráda, že jsme to zvládli, byl to důležitý zápas, takže zítra se utkáme o 5. místo, což je super. To bylo to 6., tak to je super. Tak jo, děkuji moc a přeju hodně úspěchu do dalších zápasů. Hráli vaše poslední utkání dneska s USK Prahou, tak jak byste to zhodnotili? Zápas hodnotím, že byl velice krásný, holky tam nechali dušičku, narazili jsme na super soupeře, ale za mě já jsem maximálně spokojená, opravdu bojovali a já si myslím, že to je úplně to nejdůležitější. Děkuji. Já si myslím, že jsme na ně měli a že si to Tak jo, děkuji moc a přeju hodně úspěchu do dalších Děkujem. zápasů.